den. Já dnes pojedu natáčet za panem doktorem Staňkem, protože vy, kteří nás sledujete, tak už jste si jistě povšimli toho, že ze všech prognostiků v uvozovkách, tak on se v tomto době covidu trefuje zatím nejlépe. Pro notorické rejpaly musím říct, ano, my nejsme žádní odborníci. Ani se za odborníky nepovažujeme. Vy, kteří nám neustále vytýkáte, že náš názor není dostatečně odborný, prosím vás, pusťte si televizi, tam máte odborníků celou řadu. Ale jinak vám musím říct, že jsme lidé, kteří mají právo na život, stejně tak jako vy. A tak si můžeme říkat svobodně, zatím svobodně, protože i tento kanál je každou chvíli cenzurován, takže si můžeme své názory říkat svobodně a vždycky tak budeme činit. Pro ty, kteří nás rádi sledují, tak budu se snažit přivést informace, které se týkají současné doby a věřím, že naše diváky potěším. Pane doktore, koronavirová epidemie nabírá obrátky. Vy jste predikoval, že to nejhorší nás teprve čeká po novém roce. Já si myslím, že i ta promořenost obyvatelstva ještě není taková. Jak vy nahlížíte na poslední vývoj? No, já si myslím, já jsem udělal ten perspektivu vývoje už v březnu, kde to se nikdo neodvažoval. A v podstatě to vychází a skutečně pořád si myslím, že to nejhorší nás čeká po Vánocích. A to z toho důvodu, ne ani tak z důvodu toho koronaviru. Tam bude jenom část, on bude pokračovat v určitém rozsahu vzhledem k hygienickým opatřením, ale které jsou částečně účinné, ale nutné, a jinak by to bylo nezvládatelné, ale kvůli vedlejším účinkům, kdy vlastně ten koronavirus paralyzoval zdravotnictví a podle mého pozorování a názoru umírá víc lidí, je nemocných z jiných nemocí, které nebyly ošetřeny, včas zachycený a tak dále, než na samotný koronavirus. A takže ta krize zdravotní bude podle mého očekávání spočívat v tom, že jako obvykle se dostaví na jaře a po Vánocích vlna všech jiných nemocí, všech jiných chřípek, nachlazení, kromě toho, že propuknou z důsledku okolností životních i skryté nemoci, které teď fungují a nebude je mít kdo ošetřit, protože všechny nemocnice a kliničtí lékaři jedou na čtvrt plynu, nebo jsou zaměřený, nebo pobíhají ve skafandrech, a nebo jsou v karanténě a podobně. A to je úplně tragická situace, co slyším už teď, jak se nedostalo prostě té péče, které by bylo, a ten člověk umřel dřív, než, dalo by se říct, z úvozovkách umřel bez lékař, jako bez lékařské péče nebo tak nějak. Protože se léčí jenom covid, že jo? Protože je soustředěno všechno na léčení covidu a na to, aby nedostali covid ti ošetřovatelé, ošetřovatelky atd. A pokud se týče toho promořenosti té populace a citlivosti, tak jsem to zkoumal samozřejmě svým vhledem do informačního pole. A tam vychází, že odolných je u nás pořád přece jenom ne tolik, kolik odhadují někteří, a ne tak málo, jak odhadují někteří, asi tak 25%. Někteří říkají 50% a někteří říkají 5%.
Jo? A mně vychází asi mezi tím, jako to často bývá pravda, že covid není ani tak super nebezpečný, ani tak málo nebezpečný, jako říkají někteří. Říkají, že to je chřípečka a tak podobně, doplatí na to, protože tam platí karma a zlehčování nebezpečí, to je dost těžká karma a zvlášť, když ještě to šíří. Takže čtvrtina populace ho buď prodělala, nebo je odolná, a čili odolná ze svého genetického, ze své genetické podstaty a z vibrace své duše. Někdo neonemocní vůbec. Znám případ, kdy manžel umřel na koronavirus z mého ročníku a manželka ho 3 dny ve vysokých horečkách ošetřovala doma, než ho odvezli do nemocnice a tam za 8 dní umřel. A ta manželka je zdravá, čilá o 106 a žádné příznaky nepozorovala. Mm-hmm. A byla v oblacích infekce. Kdyby to byla záležitost infekční, tak by měla být zákonitě nemocná. A těch případů znám několik podobných. A to znamená, jsou odolní lidé. Tak domnívám se, že sice se nezabrání a bude přibližně stejně velký počet nemocných do Vánoc, ale nebude to mít tak do Vánoc tak těžké důsledky, protože hodně lidí dalo na prevenci a dotuje se všemi látkami, zdravou výživou, vitaminem D a 3 omega kyseliny, které zvyšují imunitu, a těmito prostředky C-čko, A-čko a E-čko do Vánoc. Čili poběží určitý počet, ale nebude mít takové důsledky fatální jako pro těžké onemocnění. O Vánocích nastává psychické uvolnění, příliv síly, zejména pro duchovní a tak podobně. I když epidemiologové si myslí, že se promoří rodiny a tak dál. Jak jsem právě uvedl, ten případ té manželky, která se pohybovala v oblacích, 3 dny v oblacích plného koronaviru a nic, tak zrovna tak o Vánocích, když se lidé naladí na duchovní sféry, do pozitivního myšlení, vyjdou ze stresu, tak ten účinek epizootologický bude menší, než se očekává, než by se dalo vědecky vypočítat. Ale po Vánocích přijde zátěž, kocovina a to všechno, a to způsobí obrovský potíže podle mě. Čili každý by měl dát maximum na to, aby se připravil a předzásobil všem zdravým a choval se epidemiologicky podle toho, co je známé. I když je to málo účinné, tak je lepší málo než nic. Připravil se na to, že to bude dost těžké po Vánocích. To je můj názor. Mm-hmm. Vy jste mě teď nahrál na další otázku tím případem té ženy, která se pohybovala v oblaku koronavirové infekce a nedoplatila na to, protože víme, že každá životní struktura má svoji frekvenci, že i člověk vibruje a každý vibruje jinak, každý má jiný potenciál vibrace. Já jsem se setkal s názorem, že ten zmutovaný virus nepůsobí pouze kapénkovým přenosem, ale že se do organismu vsouvá jaksi skrze biopole člověka, jehož frekvenční potenciál je nízký. Co si o to myslíte?
Já myslím, že to je stoprocentní pravda v tom, že tam je ten vliv. Teď je jen otázka míry, velikosti toho vlivu. A vrátil bych se v těchto okolnostech začátku křesťanství, kde se věřilo, tvrdilo a dokazovalo, že svatého člověka není možné otrávit. A to znamená, bylo pozorováno, že někde propukla nějaká nějaké svatby a tak dál, slavnosti nebo setkání tajným těch prvních křesťanů, propukla nějaká choroba a určití lidé to nedostali. A uvedl bych dva případy hodně známé. První je ten Rasputin, kde dostal desetinásobnou smrtelnou dávku ciankáli a jakoby nic. A druhý je i Karel IV., který byl, celá jeho družina byla otrávena v Itálii a on dostal utkvělou myšlenku, že nejdřív musí jít na ranní mši. To utkvělou myšlenku dávám do závorek, protože to byl pokyn anděla strážného, který se projeví tou myšlenkou. A když se vrátil, tak se jeho druhové svíjeli v křečích otrávení. A on jedinej vyvázl. A zrovna tak je to s tím koronavirem. V těch oblacích té infekce se nachází, řekněme, stovka nebo 100% lidí a dostane skutečně ten covid jenom někdo. A ten někdo proto, že vibrace jeho duše a nebo nahromadění jeho karmy, takové té šedé černé hmoty, způsobí, že cokoliv jde kolem špatného, tak na něj sedne. Naopak, kdo má čistou duši, čistý myšlení, nemá nenávist v srdci, má víru, vnitřní jistotu a klid, tak projde. A zase bych řekl jako takovej vtip legrační, co se vždycky říká, že jak jde ten zcela opilý, jak funguje anděl strážný. Zcela opilý jde podél Říms a najednou zavrávorá a toto. A v tom místě zavrávorání spadne zrovna nějaký kus balkonu. A prostě on zavrávoral zrovna, kdyby šel rovně a nebyl, to se říká, že opilce chrání něco, ono nechrání. Opilci dost často nebejvají zlí lidé, spíš nešťastní lidé a nešťastní lidé jsou v tomto světě a v těchto podmínkách velmi často, měli by to překonat, jako Ježíš Kristus. Ale oni nemají tu sílu a proto to zahání a buď pilulkama nebo teda tím alkoholem. A to je možné pozorovat, jak stoupl odběr alkoholu, protože kvantum těch lidí v podstatě hodných a kladných je tak nešťastných z té situace koronavirové, jak existenčně, tak psychologicky, že to zahání alkoholem. A je to špatný, zavřeli hospody, že? Je to špatný řešení. Hospody zavřeli zejména proto, že v hospodě se scházeli a kumulovali se nadávky a tím pádem se ještě to zvyšuje jako napětí nebo tak nějak nespokojenost. Lidi si myslí, že nespokojenost je za nespokojenost chtějí nějakého viníka, tak když není k dispozici zrovna Putin, tak Babiš, a když ne Babiš, tak vláda, anebo koronavirus, nebo kdo si nějaký intrikán, kde si, ale v tom to není. Ta nespokojenost je z toho vypukla a ten koronavirus je odraz toho, že celé lidstvo, včetně těch nespokojených, svým způsobem života a myšlení jde špatně. A proto přichází ta nápravná rána a máme přemýšlet na tom, v čem to je špatné, opravit se
a tím se překoná ten koronavirus. Hmm. Čili asi tak. Já si vzpomínám jenom, to jsem taky někde zachytil, že koronavirus vibruje asi do 25 Hz, nebo to je vibrační potenciál, a nad těchto 25 nebo 27, nevím přesně, tak v podstatě přestává účinkovat. A všechna zloba, všechny závist, intriky, negativní vlastnosti prostě, tak jsou zpravidla třeba jenom do 10 Hz, tam ten člověk je jako postižitelný, kdežto řeknu vlastnosti jako milosrdenství, přátelství, láska, touha po kráse a tak dále, tak to stoupá nad 50 Hz a ten koronavirus na toho člověka nedosáhne. Problém je, když se třeba rozčílíme, že dojde k poklesu. Jo? A tam je ten člověk zasažitelný. Že? Já bych řekl, že úplně 100% si myslím totéž, napadnutelný jsou tam jen ty herci jako jednotky, tam. Protože to je analogicky z fyziky přirovnáno, ale v těch psychických úrovních ty kmitočty mají nějakou hodnotu a já úplně, jak jste to vyjmenoval, ten, kdo je v klidu, znamená, že je v podstatě navázaný na vyzařování boží větší nebo menší linkou, automaticky má větší odolnost. Kdo je v lásce, automaticky je navázaný na boží lásku a tím dostává větší odolnost. A to, co všecko vlastně křesťanské náboženství v těch spisech, v knihách a v evangeliích říká, tak je návod, jak se dostat do těch vysokých vibrací, čistý svědomí, nenechat vzniknout nelásku nebo nenávist k někomu, nebýt nespokojen se životem, protože si nedovedem představit, jak dobře žijem teď proti tomu, jak já si pamatuju konec války a tak, a jak mě vykládali otec a děda, jak to vypadalo ještě předtím. Čili v tom hmotném blahobytu to není. A je to ve vztazích mezi lidma a ve vztazích k podstatě světa, neboli k Bohu. Ta je naprosto rozpadla a v podstatě to je příčina, proč ten islám jako sice náboženství středověký atavistický, ale náboženství opřený o Boha, protože všechno, co existuje, se děje ve vůli a je, když je něco špatného, tak je to reakce na naše špatné chování nebo na naši nahromaděnou karmu. Čili je, i když onemocní někdo koronavirem, tak je to reakce jeho šedé a černé vibrace duše si přitáhnou vykonavatele božské karmy, který jde zrovna kolem. A to je buď autonehoda nebo koronavirus, jehož prodělávání je tedy hrozný. To, jak jsem slyšel, tak to tedy stojí za něco a tak podobně. Čili určitě tam platí, usilujte nejprve o království boží, neboli o čistou duši a rovnováhu v duši a jasnou mysl a ostatní vám bude přidáno, neboli se vám koronavirus vyhne v daném případě.
Čili tyto, na těchto něco je, ale to neznamená, protože jsem se setkal s opačným extrémem. Já jsem věřící strašně a dokonce nejlíp věřící, zaručeně pravé církvi a tak dál. Mně se žádný koronavirus netkne, protože Pán Bůh mě chrání. Což je pýcha. Což je pýcha. Neboli opovážlivé spoléhání na milosrdenství Boží, se tomu říkalo v náboženství, jsme měli a takového to postihne a ten potom chodí a říká, kdyby byl Pán Bůh, tak by mě do toho nemohl do tohohle dostat. Čili to je pýcha satanské. Člověk má udělat maximum pro to, aby to nedostal, a k tomu požádat o milost Boží, o ochranu a dostane ji. Když to udělá s čistým srdcem, s čistým svědomím, dostane ji. My spolu, když hovoříme, vždycky nezapomeneme podotknout ten duchovní rozměr, kterému tento svět nevěří. Nevěří mu ani vláda, která tady dělá různá nařízení. A tak mně přijde, že všechny restrikce, všechna vydávaná nařízení jsou velice technická, umělá, tak jako třeba při léčení, když se používají chemické pilulky. Ano. A nejde se prostě k podstatě příčin. Chybí tam ten druhý rozměr reality, a to je ta duchovnost, a to je hodně cítit. Tak, to jste úplně tak přesně vystihl, a ty technické opatření, které jsou v pořádku, ale nikdy nedosáhnou pravý výsledek, a uvedu jeden takový drzej příklad, a to je, kdyby lékaři rozdělovali zdraví, tak byste plno viděli kolem chodit samé zdravé 130-leté svěží lékaře. A to, že to tak není, je důkazem toho, že zdraví a odolnost vůči nemocem všeho druhu, jak infekčním, tak neinfekčním, je jiná než chemická. Protože oni chemicky a chirurgicky mají nepochybně pravdu. Ale ten duchovní rozměr tam chybí, ten tam postrádám, a naopak lidi naprosto chovající se z hlediska výživy, prevence a známých preventivních opatření vůči chorobám a silně pozitivní, nadšení, vděčný za život a v podstatě uvnitř věřící, i když nemusí chodit na obřady, jsou zdraví a pobíhají. Ano. Čili já si myslím, že tato doba a ten koronavirus by nás měl přivést k tomu duchovnímu zamyšlení a duchovnímu přehodnocení našeho přístupu ke světu, a pak ho překonáme. Ano. Mě by teď zajímal váš postoj. Chystá se plošné testování nebo plošné očkování, a z toho vyplývá taková otázka na tělo, jestli vy osobně byste se dal očkovat. Co si o tom očkování myslíte? Já osobně nemám v úmyslu se nechat očkovat. A to z toho z velmi dobrých racionálních i iracionálních důvodů. A sice jsou vyvinuty vakcíny dvojího typu. Ta vakcína ruská je v podstatě tak, jak co o tom vím, umrtvený virus, takže se vstřikuje, tak jak u všeho ostatního očkování, dává oslabená látka, tělo na ní vytvoří protilátky a tím vzniká imunita. Nemůže tu nemoc ten člověk dostat. A to je, já jsem to zkoušel z hlediska zase
v informačním poli hledat. V podstatě to je o něco méně účinnější způsob než ta západní vakcína. Za druhé má ten účinek, že má omezené časové trvání, asi půl roku plně chrání a pak už jenom to může znovu dostat covida, ale má slabší průběh. A z hlediska rizikovosti pro jednotlivce je to tak, že jako každý očkování trochu oslabí, ubere i celkovou vitalitu. Ale to je rentabilní, tak jak kravský neštovice uberou malinko vitalitu a nedostane veštovice pravý, který jsou horor a který tím pádem byly vytěsněny. A řada těch očkování takových je, tak to lze akceptovat, čili tou ruskou vakcínou bych se klidně naočkovat nechal, protože to je vakcína dělaná podle starých stereotypů a tak nějak. A myslím si, že je velmi vhodná pro to, aby v důsledku infekce se nesypali zdravotníci, hasiči, vojáci, služby a tak dokonce i, řekl bych, kasírky v obchodních domech a ti, co přicházejí učitelé do styku a chrání a řekl bych, jako je dobrá. A pak je vakcína na principu zásahu nebo opravy nebo nastavení RNA. A to už je do dědičných mechanismů, ne úplně plně těch DNA, ale buněčných. A tam mně vychází, že ta účinnost její je sice větší, ale nese určitý riziko u malé vrstvy, riziko, řekněme, u čtvrtiny lidí, takto naočkovaných, ne že by tam byly nějaké mikročipy, tak jak fantasti říkají, ale to, že pohne těm dědičností těch buněk, vitalitou těch buněk tak, že u lidí, kteří v sobě mají skrytou nějakou degenerativní nebo pomalu se blížící nemoc, ji urychlí. Vyvolá následně za určitou dobu splané leukemie. Ona by splála taky, ale třeba o 50 let později. A takhle splane. Protože je to zásah větší. A teď je otázka vůbec patogenity toho viru z hlediska z druhé strany v tom informačním poli. Mládí a mládežníci si myslí, že to je ohromně dobrá věc, protože vyřeší důchodovou otázku. Tam ten covid má vysokou smrtnost a když ne přímo smrtnost na covid, tak na to, jak vyvolá ty vedlejší skryté onemocnění, které jsou urychlí. A tudíž to je poznat v té politické sféře, jak ty strany, které usilují o mladé a takzvaní všelijaký takový a la piráti, nezodpovědní, tak těm se strašně líbí pustit celý koronavirus, protože u mladých lidí proběhne jako chřipka a tak podobně a vyřeší důchodovou otázku. To je hlavní politické téma tady těchto stran a podle toho je možné poznat. Je to velmi jako duchovně zhoubný postoj. Tento. Tito mládežníci neví o tom, co se v podstatě tutlá a co je, že
U mladých sice a u dětí proběhne ten koronavirus takřka nepozorovaně nebo s malými potížemi, ale mně vychází z informačního pole, že čtvrtina z nich, kteří ho prodělají, ty mladí, mají trvalé následky, zejména na nervové soustavě, a je to obdoba, úplná obdoba v daleko větším rozsahu, než je třeba borelioza. Kvantum lidí, kteří mají potíže neurologického charakteru a neví se, odkud a jak je, jsou v podstatě následky skryté chronické boreliozy. A zrovna tak tady u toho těžké duševní a nervové nemoci vznikají v důsledku prodělání toho koronaviru a jeho usazení v těle a neustálého vyčerpávání imunitní soustavy bojem s tím usazeným a skrytým koronavirem, tak jak je to u EB viru a konec konců i u chřipky. Tito, kteří si to myslí takto, budou postiženi a budou zbytečně obcházet všechny zdravotnické a vědecké instituce a nepomohou jim. To je ze čtvrtiny invalidizující virus u mladých. Mm-hmm. Čili v takovém případě zabránit, aby k tomu i u mladých a středně starých, aby ta nemoc proběhla, tím očkováním má racionalitu. To znamená, kdybychom my věděli, který z těch čtyřech lidí bude mít tyto následky po prodělání, tak jeho naočkování by byla přímo záchrana z nebe. Ale u těch tří ostatních je to naopak, tam vznikají určité, ne velké, ale určitá zvýšená rizika těch vedlejších chronických, degenerativních a civilizačních nemocí. Ty se zrychlují a to nikdo neodhadne. Proto ta společnost západní jako nechce ručit za rizika, protože ti obdaření mnoha advokáty by ji zrujnovali. Oni by si nechali doložit zdravotní stav před očkováním, že jsou zcela zdraví vědecky, a po očkování po roce by se objevilo něco, a teď řeknu od leukemie, rakoviny a tak dál, a oni by na základě toho doložili, že jim to vzniklo v důsledku očkování a měli by do značné míry pravdu a vysoudili by se s firmama, který ty očkovací látky mají. Obyčejný člověk, který ty advokáty nemá, tak ten se ničeho nedovolá. Bohužel tady v této společnosti se žádné spravedlnosti nedovolá. Ale ti bohatí by vyrazili z nich duši, z těch výrobců těch vakcín. Proto je tam ta doložka, že neručí za následky očkování. Neboli řekl bych, že je to skoro karmická záležitost. Jestli se někdo zaprvé, axiom musí být dobrovolnost. Jakmile by byla nedobrovolnost, tak je to už hřích proti duchu, porušení svobody vůle jiného člověka, a to ta vyšší moc pánbu jaksi naprosto nepromíjí. Nabízí se otázka jako manipulace toho obyvatelstva. Když řeknu z ekonomického hlediska, když se tady objedná pro, dneska jsem slyšel v rádiu, pro 7 milionů obyvatel vakcína, tak samozřejmě to něco bude stát a ta společnost, no, ten stát se bude snažit to obyvatelstvo donutit,
aby teda ty vynaložené prostředky nepřišly vniveč. Aby nebyli napadnutí ty, co to objednali a zaplatili, ano, že promarnili peníze. Promarnili peníze. Tak proto se budou snažit strašit a donutit koho k vakcinaci. Já si myslím o tom, že to by mělo být na rozhodnutí každýho, s tím, že třeba nejhorší je to třeba v tom zdravotnictví nebo ošetřovatelů a podobně a učitelů, s tím, že se rozhodne buď se očkovat nebo neočkovat, aniž, i když je slepý vzhledem k těm dalším energiím, tak je to výkon karmy, jak se rozhodne, tak někdo udělá dobře, že se rozhodne nechat se naočkovat, protože se vyhne těm následkům, který jsem říkal, který hrozí při prodělání do covidu. A někdo udělá špatně a to je právě ten vnitřní hlas. Neboli řídit se hlasem vnitřního anděla ano, ne. A ovšem pak musí počítat s tím, že se může nakazit a může prodělat skutečnou nákazu se všemi zase těmi následky karmickými a dopady na zdraví. No, jistě to. Čili tady to koronaběsnění infekční s těma rouškama je tolerovatelný jen po určitou dobu, a je, má svou účinnost a svou racionálnost v počátku, aby se nezhroutila společnost a zdravotnictví. Protože ta společnost se může zhroutit, když se, já nevím, topiči, když onemocní a nemá kdo topit. Řidiči autobusů onemocní, nemá kdo jezdit. Onemocní masa prodavačů v tom, kdyby onemocněla naraz, tak jak zásobování a to všecko. Takže to bylo vysoce racionální, tato opatření, která tlumí ten dopad, z hlediska celku vysoce racionální, z hlediska konkrétního, že by někdo, kdo je v intravilánu, musel nosit roušku, takže přeneseno do důsledku na vesnici, na samotě, je taky v intravilánu, chodí po bytě s rouškou a po dvoře. Jo, jsou takový. A já jim to neberu, je to jejich rozhodnutí a ani to neposuzuju, že jestli je to chytrý nebo hloupý, ať je to takový nebo onaký, je to jejich rozhodnutí. Víte, já si myslím, že nás to bude muset dovést k tomu naslouchat vnitřnímu hlasu nebo tak, intuici. Tak. Protože člověk, no, který to přijímá jako slepá ovce, no, a nechá si píchnout vakcínu, teď to přeženu, jo? Ano. To přeženu. Ano. Řeknu, na vakcíně bude napsáno na balení, vedlejším účinkem je smrt, a ten člověk prostě, protože mu to řekli v televizi, tak si, no, to nechá píchnout, no, no tak na svoji hloupost prostě může doplatit. Není, ale člověk, který teda naslouchá nějaké intuici, tak nechť si vybere svobodně, tak jak to ucítí on. No, já bych protestoval proti tomu slovu hloupost, já bych řekl nedostatek intuice, a ten nedostatek intuice je zásadně následek absence duchovnosti neboli víry a světonázoru. Materialistický světonázor sugerovává, že žádná intuice a našeptávání a anděl strážnej není, tak pod jakou měrou měříte, takovou je vám měřeno, tak ty boží síly říkají, tvrdí, že není, tak nechť není a tak ho nedostane. Mm-hmm. Jo? Čili já myslím, že jste to že jste to vystihl a že tímto směrem
je právě vlastně, jsme se dostali, že celá ta civilizace, která je v podstatě ateistická, vedená ateisty a tlačena do toho ateistického způsobu myšlení, bude způsobem, který si ani neuvědomuje, dotlačena, buď poznáš realitu a ta realita je v hmotné dimenzi a rozměru a nehmotné duhovní dimenzi a rozměru. A ten, kdo to pozná, že jsou tyto dva rozměry a že evangelia mluví z pramoudrosti neboli z duchovního rozměru z hlediska věčnosti, jak říkal Masaryk, buď teda si to uvědomíš a nebo zajdeš na materialismus. Hmm.